jako první díky za organizaci letošní demonstrace k Mezinárodnímu dni žen. A taky díky za to, že se jí může účastnit už po třetí i moje organizace Socialistická solidarita. First of all, I'd like to express thanks for the organization of this International Women's Day already for the third time in the Czech Republic. And that Socialistická solidarita, so socialist workers, no, socialist solidarity can take part in this event. Poprvé se takováto akce konala před dvěma lety, kdy probíhala ve stejný den druhá inaugurace Miloše Zemana. A my jsme se tehdy zaměřili na téma klimatické spravedlnosti. Média ale naši demonstraci pochopila hlavně jako protest proti staronové hlavě státu. For the first time, it was 2 years ago, and it coincided with the inauguration of the president, Miloš Zeman, and we had this. We were celebrating the same event here, but the media understood it as us expressing protest against the head of state. A loni jsme procházeli centrem Prahy s hlavní myšlenkou, že jako feministky bojujeme proti všemu útlaku a připomínali jsme se i historické úspěchy emancipačního hnutí, hlavně z té výročí zavedení volebního práva pro ženy v Československu. Last year, we had a slogan "Feminist United, Fighting All Oppression," and we're also remembering the feminist movement or the fight for the struggle for the women's rights in the Czechoslovakia. Sorry. Tak, ale nyní už k dnešku. Rok a půl trvala vládě a parlamentu diskuze o zvýšení rodičovského příspěvku a z technické úpravy se tak stalo téměř politické drama. Třešničkou je pak to, že zvýšení prošlo v horší variantě. For a year and a half, there's been a conflict in the parliament, or a discussion in the parliament concerning the increase of the maternity benefit. However, because of technical improvements, it turned out to be a political drama. Bone of contention. I'm so sorry. The cherry, the final cherry on the cake was that this kind of increase turned out to be worse than before. Tak a neskutečně se také stalo otálení s dalšími opatřeními, jako je zálohované výživné nebo přijetí Istanbulské dohody. To ukazuje, že rozšiřování a upevňování lidských a sociálních práv žen stále není vůbec samozřejmé, naopak se tyto věci stávají předmětem absurdně překombinovaných diskuzí, které se vyrovnají snad jen komplikovanosti diskuzí o exekucích či obnovení Mariánského sloupu. It shows, I mean, this whole debate shows that there is still a problem concerning human rights and social rights of women, and it's still not obvious in the Czech Republic. Instead of this, the subject of absurd and overcomplicated discussions, which are still taking place, is stuff. It's overcomplication of execution on property, or reinstatement of the Mariánský slup, so it's like the Marian pole on Staroměstské náměstí, like a historical monument. Odpůrci komplikovanosti odpůrci zálohovaného výživného či Istanbulské dohody argumentují bezmála tím, že tato opatření povedou k rozpadu společenského řádu. Jedno prý povede k nezodpovědnosti, druhé k zániku binárního rozdělení lidí. Od některých politiků pak pro jistotu slyšíme, že společenský řád nebude narušen. Slýcháme návrhy na pronatalitní opatření inspirovaná Maďarskem. Okay, another problem is the fact that the Czech Republic refuses to ratify the Istanbul Convention, and many argue that, for example, this particular convention would destroy the social order, and it would lead to lack of responsibility. The other side, on the other hand, says that there would be binary. It would lead to a polarity, like polarization of people. From some politicians, it's for sure that the social order won't be
won't be disturbed. And we hear proposals for pro-natality measures, which are inspired by Hungary. V Náprstkově muzeu jsme v loňském roce mohli vidět výstavu nazvanou Vlastním hlasem, kde byl mimochodem vystaven i čelný banner z naší demonstrace před 2 lety. Last year in Náprstkové museum, we could see an exhibition which was actually inspired by our slogan from the last year, and we could see our banner from 2 years ago. Mluvím o tom ale proto, že chci připomenout, že promluvit vlastním hlasem je těžké i dnes. Vidíme to například u Greta Thunbergové, jejíž téměř každé vystoupení vyvolává bouřlivé a nenávistné reakce a její osoba je neustále předmětem různých bizarních spekulací a fake news. Týká se to ale i obětí sexuálního násilí, kterým není důvěřováno, nebo političek, které jsou často karikovány a je pro ně těžké prosadit se mezi mužskými kolegy. I'm talking about it because I would like to, I mean, about our banner being in the museum, because I'd like to remind you and to speak that speaking in our own voice is difficult also today. We see it, for example, looking at, like, on the case of Greta Thunberg, whose every utterance leads to some media sensation and hateful reactions and speculations, and everybody is talking about weird, bizarre facts from her life, which are actually fake news. A ještě bych teda chtěla připomenout, že ale ten boj o vlastní hlas svádíme každá z nás ve svém každodenním životě a hlavně na svém pracovišti. Právě proto do toho boje vám chci popřát hodně sil a užijte si dnešní den, který patří nám všem, protože jsme si ho vzali zpět. The inability to express on the difficulty in speaking our own voice also refers to victims of sexual harassment or violence, which are not trusted, or female politicians who are very often caricatured, because it's so difficult to take a seat between their male colleagues. So the struggle or the fight for our own voice must be led by each and every one of us and on everyday basis, and also or especially at workplace. We would like to invite you, or we'd like to urge you to join this fight, and also please have fun today. Because it's ours, okay, sorry. That's the end, thank you.